No. Já se tě chci opýtat, jestli to chceš o tom, jak dojeli do Prostějova, že jsem jim volal, že potřebujem spravit drevo na zlatou záhradku, aby zavolal kamarádu a dojeli, protože já už jsem byl nemocný, já jsem ho na kríža, nemohl jsem robit. Rozumíš, tak on zebral kamarádu, co aj mojich a jeho, ale více jeho jak mojich, a dojeli do Prostějova. A měli víno, měli borovičku, všecko pivy, měli válce, dojeli ke mně. Moja žena, jak to zhledla, povídá, já s váma na chalupu nejdem. Kde jsme dojeli, jak se poví, do té obce, kde jsme měli chalupu, zastavili jsme v Šenku. Došli jsme do Šenku, sedli jsme si za stůl, jak je tady tento, prošli sluzí, a jen ten zakričal. Já jsem mu povídal, jak se jmenuje, Jozefko, dones nám bednu, dvanáctky, poctu, litr borovičky a litr růmu. A Jozika povídá, stani, a co to je? Řekl, to je brácha, kamarádi, jdu mi robit drevo. Jdeme do lesa, byl se zahajný, jdu mi robit drevo. A nač potřebuješ drevo? Však už máš tu chalupu skoro hotovou. No budem robit zlatou zahrádku. Chci oni ty hanáci, rozumíš, ty tam ty stuhly, jakou budeš robit zlatou? Brácha za toho chycil a povídá, kdo mi tady poví? Tu zlatou zahrádku spravím rukama. Ano. Tu zlatou zahrádku spravím rukama. Oni začali hledat, jak tu zlato, že je drahé, že jak tu zlatou zahrádku můžeš spravit s rukama. Oni to nevěděli pochopit. A hente poví, já se povídal, jako kdo to ještě poví? Kdo mi poví? U nás hádže bohatou opatou prespod dobivej plachty a máme holé voje, na každý stůl dá buď flašku rubu, nebo flašku borovičky. A oni začali, rozumíš, tí hanáci začali lámat ty jejich tvrdé jazyky, ne? Lebo oni hanáci jsou lakoví. Tam, keby sa vysrál na kopeček a chcel bys to prikrýt a oni ťa vidějí, tak ti to půjde ukradnout. Ne, to je pravda. Ano, to je pravda. Oni to hovno půjde ukradnout. To je pravda. To ti dokážu až aj dneska, keď ke mně dojeli. To je pravda. Rozumíš, začali jsme pít, oni to začali zkoušat, kdo to poví, hoje, oje, u nás a háče, bohatou opatou prespodobivé plachty, a máme zlatou zahrádku a furt ta zlatá zahrádka jim nelezala do úvahy. Rozumíš? A včin ten jeden domorodec išel pro harmoniku, začal hrát a išel s náma aj na tu chalupu. Išli jsme o té půl jedenácté z té Hošenku, jak zavrela táto Jozefka, a išli jsme k nám na chalupu. A ráno o 3:15 na 6 Jožka zabelil, že se jede teda do toho lesa robit. A on furt ještě, že bude hrát. Tak ho chycím a vhozím ho. Krista padl, no já nevím, jestli měl 55 kg tu harmoniku, tak ho vhozím přes tu štátní silnici. A tam byla škarpa tak důle, rozumíš, tam byl mlín. Udanou byla veliká škarpa. No, tam byl mlín. Udanou byla veliká škarpa. Povečer, my jsme sedli do auta, jeli jsme do toho lesa, rozumíš? A my ti dojedeme, jak se poví z toho lesa, a oni ho dovezli z nemocnice, ruku a nohu zvábanou. No a to bylo, jak se vypravil, jak jsme se tam ožrali, jak mě poslal pro ten benzín a pro ten olej do toho auta, jak jsme se tam ožrali a oni válali to drevo. Potom jsem išel do toho drusla pro ten traktor, no potom oni si dali ty večere a na druhý den jsme jeli k tomu hajnému nahlásit, že už drevo mám doma. Ne. Že nemusí jít do lesa oprebírat, že ho mám doma. A on povídá, boha stani, a jak, a že doufám, že lesík zebrám za nějaké silnější, že jsi to prikryl. Od toho takové zbrky, takový bakolcov, a no to bude prikrývat. No. A já jsem mu přilepil stokolu na čelo, temu hadíkovi, on to v životě neviděl, že stokolu jsem mu na čelo pil. Tam jsou jako mi rudé. Tam jsou jako mi rudé, stokolu jsem mu přilepil na čelo. Už to zase vypnu. Já jsem mu dal stoku, popredu rozumíš, keď jsem vyšel. Šéf Janíku, která mě zbavila panenstvo. No. No. No, na ľudské hody. On byl tata, že... Na schvár si nedala potvora gate a išla hore po rebríku, išli sme krmiť tí lesní lesácké kone, lebo náš ľudce byli hody, tak náš tato... Ale aby išiel hodí cenou, aby tak... Aby sem to videl, a keď sem tam videl tú chacharušku takovú, perko vstupu, ona mňa hned poraz násilnila a ešte sa išlo Ignácovi priznať. Že to splnilo. To smiem točiť. A tady točím tady tyto strpice. A to tam pasuje. Perfect, perfect. Sorry. Já jsem posledního augusta, narodil jsem se doma,
ze soboty na nedělu a v nedělu mě krstím. A já jsem narozená doma. Dani, já ti počúvaj. Sedíme doma narozením. Dani, počúvaj.